Zdravím lidi, tady je Toby Klatří a.k.a. Toby a v dnešním videu si zahrajeme Minecraft Survival pokračování. No, takže druhý díl. Naposledy jsme skončili, jak jsem dostal ten baráček. Ale je tu tma, což se mi tak trošku nelíbí. Takže se vyspinkáme krásně. A všichni si myslím, že budeme happy. Takže, vyspinkali jsme se. Takže, chci si dodělat nějak baráček. Ty vole. Jo, to železo si vezmu, takže, ale nejdříve si vezmu, udělám tohle. A ještě tohle, udělám tohle a tohle si vykraftíme. Ale zatím budeme potřebovat tohle. Takže, co chci udělat v dnešním díle, dostavit si barák a udělat si tu menší jezírko či potůček, cokoliv prostě. Ať to vypadá krásně. Jenom akorát teď nevím, dobře, tam je voda a tam je i písek, takže jsem v člu. No. A moc vám děkuji za aktivitu na minulém videu, já jsem strašně rád. Nikdy jsem to nepovedl, první video. Momentálně to má, kolik slednutí se musím kouknout. Minutku dejte. Momentálně to má přesně 47 slednutí a 13 lajků, fakt vám děkuji lidi. A prostě, já jsem strašně rád za tu aktivitu na minulém videu. A já fakt jsem prostě rád, fakt vám moc děkuji, hej. Protože, jako, mně se to ještě nestalo. Takže, prostě, takhle. Jinak psal jsem, takže se omlouvám za ty zvuky. Takže jdeme. Opa. Dobré. Ahoj. Dobré, zabij. Jo, jsem slyšel, že když najdeme tady tohle, takže pod ním budou diamanty někde, ale nevím, nevěřím tomu úplně. Jestli chcete, tak můžete napsat, jestli to je pravda, nebo jenom jestli to je jakoby fake news. Jinak jsem trošičku nemocný, takže kdybych potahoval, kašlal, či cokoliv, tak se prosím nedivte. Takže takhle. Dobré, takže to jezírko udělal za kamerkou a nevím, kde bude, to se ještě rozhodnu, takže zatím čau. Takže jezírko máme hotové, vypadá nějak takhle. Není sice jako úplně dodělané, není nejlepší, já vím, ale mně se líbí, takže pro mě to je hlavní, že se mi to líbí. A jo, barák mám taky už dodělaný, takže jenom akorát přidat trochu více čestek a hezky. A v tomto díle bych chtěl asi jít minit, a nebo si získat více žrádla, protože žrádlo tady úplně nemáme. Tady my sice máme, ale to mi nebude stačit určitě. Nejlépe jít vyhledat prostě nějakou vesnici, fakt že jo. I když nevím kud má, ale to nevadí asi upřímně, já si myslím. Nevím. Ale žrádlo by to chtělo sehnat, ale no, a ještě, že v tom cherry biomu, tak je docela do sídla. Dobře, mě to nebaví s tím chodit. Ale měl bych si jít konečně sehnat asi armor. A najít vesnici nejlépe. Protože mě by se udělala vesnice, že? Tady je, prasatko. Jsi tady. Kočička. Dobré. Nevím, kud má jdu, přinejmenším se kouknu na záznam.
kde jsem byl. No. Ale já bych asi to střihl a jak něco najdu, tak se vám ho zvu. Tak bych to aspoň já udělal. Protože... Au, to bylo. Protože jakoby... Jak bych to řekl, bude to asi trvat další dobu. Takže... Se vám ozvu, jak něco budu mít, takže... Čauko. Koukejte, co jsem našel. Ano, je to správně. Vesničku. A tady už máme žrádlo i... A musím konečně sehnávat tohle. Máme tady všechno. Už vidí, jak jdu. Ale já si to poberu, milé rád. Ty to může zasadit. Co ty? Ještě, že tenhle body jsem neviděl. Mohla být nebo ne? Nevím, jestli mám zabít. Ale určitě si rád vezmu. Jenom budu muset si... Tohle. Nikdo to neví. Tohle si budu muset vzít. Oba. Jestli vás pak všechny unesu, jestli vám to nevám. No. Tady vezmu prostě nejpotřebnější věci. Tady je něco potřebné, jo. Česká. Emeraldy. Dobré, tak máme aspoň už brambory, takže to je dobrý. Brambory můžeme vypet. Takže krasa. Počkat, prasata jí brambory, že? Jo, brambory jí prasata, dobré, není jenom mrkva. Takže je to dobré. Můžeme rozmnožovat konečně prasata a kráva. A další prasečky. A asi bych se to rovnou i vyspal. No. Teďkom dělám takzvaně hunt pro jídlo. OK. Ještě jsem tu někde viděl Hay Bailey. Tam. Nevzal jsem si ten crafting table. Dobrá. Kolik mám toho? Ty vole, 32. Ty vole, no tak to se mi líbí, hej. Snad jsem nevykračil něco, co jsem nechtěl. Dobré. Něco nepotřebného můžu vyhodit a začíná být noc, takže já se půjdu krásně vyspat. Vypal. Dobré, a jdu spinkat, takže. To je tak. Dobré. Ty vole, tam jsou včely. Krása. A konečně budu mít uhlí. Konečně uhlí, guys. No. A buše tady máme. Kdyby se, jestli se nemusí ničím těžit, tak oni by se mi docela hodili do toho. Tak to hodím ke zírku. Tohle hodím ke zírku. A to. Dobré. Opa. Hezký. To jakoby já se nezlobím, já jsem rád.
OK. 18, hezky. Ty vole. Dobré. Můžu tam vylézt? Díky. Dobré, tam však jdeme k tomu portálu. Tohle, mohl bych si někdy zapsat ty souřadnice. A, no, hezky. Ty vole. No tak to se mi líbí jako. Já si nebudu už vůbec stěžovat. No. Krása takzvaně. Málem bych zapomněl. O ne, já už mám místo. Co budu? Tohle vyhodím. Tohle si budu, tohle vyhodím. Tohle vyhodím, ok. Dobré, já jsem v čelu. Zase na chvíli. Dobré. Dobré. Tohle vyhodím. Tohle sežeru. O! Na tohle potřebuji netherite. A... OK. Tak já si to nechám líbit. A zapalovač máme. No, to je raz, dva, tři, počkat. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, ne. To není. To je net, jo, to je netherite, dobré. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. Ještě 3. Dobře. Tady 2, tady 3 a nahoře 2. To je 3, 6, 2, plus 2 jsou 4. No dobré. OK. Dobré, tak já se asi vracím domů. Nic asi jiného tady nepotřebuji, ne? Nevím, mám pocit, že nic jiného ne. A zase si mi to nevleze. Co vyhodím? Hlínu, nepotřebuji, zatím. Já to nebudu muset ani to. Budu si dávat. Ne, tak ty neoplavný. Ty vypal pryč. Dobré, další žrádlo. Dobré. OK. Dobré, tak já mám toho žrádlo, ty. Nestěžuju si. No, jsem mohl nějaké věci nechat doma, ale to je jedno. Dobré, teď kud máš, že? Kud má jít? Počkat. 603 minus 85, 603 minus 85, OK. 603 minus 85. Krása. No. Oj, laglo se mi to. No.
tu na opačnou stranu. Okay. Kde je domovní? Tam je. Tam je. Domovní. Tak. Tady dáme tohle. Hop. Tak. A hezčí to je rovnou. Dobré. Mám 3. Potřebuji 4. Nevadí. Ale dochází nám česká pomalu. To znamená, že budeme muset rozšířit. A seřazenější to už je, dobré. To znamená, že budeme tomuhle muset rozšířit. A proč já nechci použít tohle? Už, ještě tam mám. Doufám, že to bude vypékávat rychle. Jenom já nepotřebuji tak moc třeba, takže... OK. OK. A pec. A kámen nemáme. Tak si pro kámen zajdeme. Tak zajdeme i pro uhlí rovnou. A tady je docela dost toho uhlí, hej, jsem nějak zdá. Takhle mám kamera, jděte se. Dobré, děkuji za to uhlí, ale už je toho moc. Toho je nějak moc už, hej. Nechci víc. To mi stačí. Dobré, kolik mám? 50. Dobré. A můžu konečně tohle. OK. No, to má krásnou atmosféru. Se bojím tak trochu. No, ty vole, tam je už Enderman. Dobré. No. Krásně se vyspinkám v novém domečku. Tam je krava, tam je krava, tam je krava. A mám otázku, lidi. Víte, co je flex? Víte, co je flex, dobré? Nevíte? Tak já vám to hned ukážu. Konečně mám to, co jsem chtěl. A ten flex je... Kde? A ten flex je mít dinosaura
Oslíčka. A pojď. A tady jdeš se mnou hantit. No. Tohle zabij. Tohle zabij. Dělej, běž. Běž. Běž, dělej. No, dělej, šikovnej. Ty jsi šikovnej. A tohle zabij. To je hodnej. Dobré. Dobré, toho jsem chtěl. Strašně. Dobré, ale jak se vyrobuje ten? Na to potřebuji 2 kosti a cukru. Dobré, tak to nemám ani za nic. Dobré, to nemám. Nevadí. OK, 11. No, to mi vychází. Dobré. Tak jídlo už máme, si myslím. Více nepotřebujeme. I když možná. Ne, potřebujeme více. Hodně jídla. Až moc. Ty si sedni. Proč je tu tohle, nevím. Já jsem debil. OK. OK, potřebuju tohle semínka. A víc jich jako nemám. Já jsem je musel vyhodit někde po cestě. Jaj, to zabolí. To zabolí, já jsem někde musel vyhodit. Au. Bohužel. Nic nenadělám. Co jsem tam chtěl hodit, jo, brambory. OK, tak bohužel. No. Dobré. Takže o jídlo asi máme prozatím postaráno. Teď jenom na to udělat Česku jenom. Postaráno. Na 100%. A rovno to mi zabere 5. A tohle 7. OK. A za chvíli máme full. To se mi líbí. Dobré. Česku. A Česku na jídlo bych si asi dal tady. Tak o toho seřazený inventář. No, tohle je taky seřazené, hezký. Takhle. Tohle bych si asi šetřil. No, taky hezký. No, i když tohle nebudeme potřebovat, takže tohle můžeme dát někam pryč. No, to takhle. No. Ještě více jídla. Protože čím více jídla, tak tím lépe. A dobré, máme na další rovnou. Hezky. Tohle nechci. A máme rovnou na další. Hop. Tady hopa.
Ale to... Ne. Já bych si to nechal pro jistotu. Takže... To hodím sem. Co je? Čum se tady. Tady se čum. Já bych se čuměl na druhou stranu. Dobré, takhle stůj. Takže. Tohle bylo... Co je? A čum se tam? Hej. Ach jo, dobré. Takže. Tohle by bylo z tohle dnešního videa všechno. Tady byl Toby Klatří, a.k.a. Toby, a do dalšího videa zatím. Čau.